je to součást prostě kádru, všichni hráči, byli tam hráči ze základní normálně sestavy, ale nejsou to náhradníci, to bych neřekl, prostě jsou to hráči právoplatní toho kádru, takže si myslím, že kluci to zvládli velmi dobře. Samozřejmě v některých momentech byla vidět určitá nesouhra, prostě protože ty vazby mezi těma hráčema nejsou tak vytvořený, jako samozřejmě ty hráči, kteří naskakovali do těch zápasů víc, ale myslím si, že jsme to zvládli velmi dobře. Prvotní cíl samozřejmě postup a myslím si, že i ta hra v určitých pasážích měla svoje parametry a jsme rádi, že jsme to zvládli. S Morisem byla dohoda taková, že zvládne poločas, potom si řekne, pořád jsme se ptali, jako jestli ještě vydrží, tak pořád to oddalovalo o pět minut, takže bylo vidět, že byla vidět na něm velká chuť a jsme rádi, že se mohl vrátit, protože samozřejmě ty lidi bylo cítit, že ho tady mají rádi a pro nás je strašně důležitý hráč. Pro nás to byla rána velká v zimě, prostě když se zranil, protože jsme s ním hodně počítali. Na druhou stranu samozřejmě se tím otevřela cesta tenkrát pro Standu Tecla, žil jsem. Takže to jsou takové ty věci, které se ve fotbale dějou, že v úvozovkách neštěstí někoho může znamenat štěstí pro někoho jiného, ale Moris byl nadržený prostě a bylo to na něm vidět a samozřejmě jsme rádi, že to potvrdili tím gólem. On si řekl sám, takže nechtěli jsme ho utavit, samozřejmě ten režim, on má teda naběháno tady nejvíc asi ze všech hráčů, protože se mu věnovali kondiční trenéři, Třasák s Pítou, takže ten má opravdu jakoby kondici, až bych řekl na rozdávání, a samozřejmě ten zápas je o něčem jiným a pravděpodobně ho budeme používat i dál jakoby ve větší míře i vzhledem k tomu zdravotnímu stavu toho kádru. Máme tam i samozřejmě třeba jiné varianty, ale uvidíme ještě, Baník je v neděli, takže uvidíme, v jakém stavu budeme zítra, jak se bude cítit Muris, ale určitá varianta to samozřejmě je to útočník, takže se to i nabízí. Tím způsobem jo, nicméně jsme chtěli dát šanci i těm dalším hráčům v tom kádru, protože si to zaslouží, protože musím tady říct, že co se týká třeba tréninkové morálky toho týmu, tak je až obdivuhodná, jo, protože i ty hráči, kteří vlastně teď nedostávali tolik šancí v těch mistrovských zápasech, tak opravdu k tomu přistupují svědomitě a trénují fakt výborně, takže si to zasloužili prostě si odehrát aspoň tenhle ten zápas a někteří i ukázali, si myslím, že by mohli tlačit na některý hráče prostě z té základní sestavy. Pro nás je proverka každý ligový zápas, protože ve Slavii prostě musíte vyhrávat, tady se nic jiného nebere a je to taky dobře, protože je to klub, který chce vítězit a chce vítězit každý týden a každou středu, čtvrtek a sobotu, neděli, takže v tomhle tom, takže ten tlak jakoby toho zápasu je takovej, že my se musíme vytvářet sami na sebe, protože chceme každý zápas vyhrát a lidi to po nás chtějí a my to chceme a chceme řvát po vítězný pokřiky po zápase, takže Baník samozřejmě těžká proverka, těžký zápas, měli vlastně, teď tuším, že vyhráli, že v Sokolově dneska, takže taky těžký zápas, je tam nějaký cestování, nám naštěstí tím losem jako ubylo, ale mají výborný prostě kádr, měli výborný start do ligy a teď vlastně dá se říct, že tak znova najeli na tu vítěznou vlnu, takže jim to budeme chtít zase zastavit a prodloužit naopak tu naši.